O sobě bych řekl, že jsem dlouholetým zastupitelem ve zdejším františkoanténském zastupitelstvu města. Problémů k řešení je tady mnoho, ale nerad bych poukazoval na jednotlivé z nich. Co bych velmi rád zmínil, co je problém prakticky celostátní a na krajské úrovni zcela jistě velmi důležitý, je lázeňství a jeho zpřístupnění české klientele. Bohužel právě se připravuje legislativa, která by měla víceméně omezit již tak málo četné zastoupení české klientely v našem městě. Pokud vás program kandidátky Alternativy v krajských volbách osloví, tak samozřejmě uvítám podporu všech občanů, kteří mají zájem o veřejné dění a o slušnou politiku. Děkuji vám.